A hostem Událostí je Jeroným Tejc, předseda sněmovního podvýboru pro ústavu České republiky a parlamentní procedury. Dobrý večer, pane předsedo. Hrad říká, že přímo volená hlava státu má silnější mandát a není potřeba měnit její pravomoci. Jak vážně berete tento argument? Dobrý večer. Určitě má pan prezident pravdu v tom, že má silnější mandát. My také například navrhujeme posílit prezidenta při jmenování předsedy a místopředsedy Nejvyššího správního soudu, kterého dnes musí jmenovat pouze se souhlasem vlády, nově už by tak činil sám. Na druhé straně si myslím, že ta rizika, která vyplývají z přímé volby, jsou jasná a proto jsme bez ohledu na to, kdo mohl být prezidentem ještě předtím, než jsme znali vůbec kandidáty na prezidenty, navrhovali jako sociální demokracie, aby se prezident nemohl sám rozhodnout o tom, jak obmění bankovní radu České národní banky, která určuje měnovou politiku, právě s odkazem na to, co už zaznělo ve vaší reportáži, aby například některý z kandidátů nebyl sponzorován konkrétní finanční skupinou, která by poté ovlivňovala chod naší země právě v oblasti této politiky. Ještě zůstaňme u prezidenta k jedné změně. On sám zákonodárce už vyzval, amnestii považuje v české ústavě za přebytečnou. Jak jste se postavili k této výzvě, která zazněla už skoro před 2 lety? Já myslím, že ústavu, a je to dobře, že tak činíme, nemůžeme měnit podle toho, kdo je prezidentem. Já jsem rád, že pan prezident Zeman nenadužívá své pravomoci, že například se rozhodl nevyhlásit amnestii, a je dobře, že amnestii může prezident vyhlásit i za současné legislativy pouze se souhlasem vlády, a jsem rád, že se v minulosti podařilo v souvislosti s přímou volbou zakotvit souhlas vlády také pro případ, že by prezident chtěl vstoupit do trestního stíhání, udělit milost ještě předtím, než o rozhodnutí v té dané věci rozhodne soud rozsudkem. Myslím si, že to, že prezident Zeman nevyužívá tyto instituty, je dobré. Na straně druhé, pokud budou zachovány a budou zachovány tak, jak jsou, tedy bude nutný souhlas vlády, není to nic, co by kazilo českou ústavu. Jeroným Tejc, děkuju vám. Naschledanou.